Už jsem tupej. Pardon. Ahoj. Jmenuji se Stepa. A vítejte u mého videa. Ano, vítejte u dalšího prvního mýho videa a dneska si ukážeme vlastně takový přivítací video. Jestli se mi zase smaže to video. Já už takhle natáčel, ale samozřejmě by přestala to fungovat tato aplikace, takže jsem přes kterou to natáčím. Takže to jsem to musel teď, takže to teďka musím celý natáčet znova. Jo. V tomto videu bude dramatické chyby. Kašlu na to. Protože jsem prostě chce. A teďka už kašlem na psaní a na čtení a ještě kam. A jdeme spíš kreslit, takže jdeme... kde to je zase, já se v tom nevyznám. Já si kreslil jako naposledy v životě. To škrtáme na tom, na XPčku ještě. No. A namalujem si třeba, nevím, tady jo, 3D zobrazení. Jo, alt. Jo, kapu. A teďka se s tím trošku naučím. Chápu, ale kreslím. A jdu už. Nemám se, trošku mi vypadl mikrák. Teďka na chvilku to byl manželek. No, tohle bylo takový přivítací video, takže asi zdrhnu z basy. Už to nejde vidět. Už to píše furt černě. Dáme tam třeba 94 a tam červenou. Další videa. Čus!